Hotblade 2023 to jsou téměř 3 týdny mezinárodního cvičení vrtulníkového letectva na základně Beja v Portugalsku. Zúčastnilo se ho 8 zemí se 13 vrtulníky a 10 letouny. Portugalsko poskytlo 6 letounů, nadzvukových letounů F-16, které operují z jiné základny. Zbytek letecké techniky operuje ze základny Beja zde v Portugalsku. Jsou to jednak vrtulníky Mi-171, HM, které poskytla Česká republika, které zde provozujeme. Dále to jsou portugalský vrtulník EA-101 Merlin. Rakouské síly poskytly vrtulníky Huey. Dále jsou zde k vidění Cougary ze Švýcarska a NH-90 z Belgie. Slovenská republika poskytla jeden vrtulník Black Hawk. Z těch letounů zde operují Pilatusy z Rakouska a také P-30 Orion z Portugalska. Základní cíle cvičení jsou v dnešní době více než kdy jindy jasné. Schopnost efektivně spolupracovat se zahraničními kolegy, společně plánovat proces i operace ve vzduchu a sdílet mezinárodní zkušenosti vrtulníkového letectva. Pro české vrtulníkáře, pro nás se jednalo o jeden z nejdelších přeletů vlastními silami v naší letecké historii, co se týče transportních vrtulníků. Ten přelet byl dlouhý přibližně 2500 km. Uskutečnili jsme jej ve 2 dnech s jednou přestávkou na přespání a jedná se o unikátní záležitost, co se týče té vzdálenosti.